Erotický den. Povídáme si o vašich dotazech z naší poradny na www.sex-coaching.cz a mě dneska píše Luba. Lubě je kolem 50 let a narazila na nového přítele a chce se s ním užívat. Co mi Luba píše? Budu citovat přímo z jejího dopisu. Drahá Gájo, nějakým zvláštním způsobem se ke mně dostal váš kontakt. A začínám věřit, že to tak mělo být. Bilancuji svůj život a teď i ten sexuální a pomalu si uvědomuji, že mám problém. A že s ním potřebuji pomoc. Jsem ale velice nejistá. Už mi totiž není 20, ani 30, ani 40. Blížím se k 50. A právě svádím boj mezi prozřením a pocitem trapnosti. Před časem jsem uzavřela etapu 26-letého manželského svazku. Náš milostný život vždy plnil pouze rozmnožovací funkci a v posledních 5 letech manželství se pak už ani žádný sex nekonal. Pocit vlastního ženství, to, že jsem žena a co to vlastně znamená, začínám vnímat až teď, když mi do života vstoupil nový muž. S bývalým mužem jsem si nikdy neuvědomovala svou ženskou podstatu a nezažila jsem pocit uvědomění si vlastní sexuality. A teď si připadám jako Alenka v říši divů. Díky novému muži přicházím na to, že jsem vlastně vůbec sexuálně nežila. Nikdy předtím jsem nezažila, aby se partner zajímal o moje potřeby, o moje prožitky, nebo aby se mě ptal na moje pocity a přání. Teď to sice zažívám, ale i přes snahu si to užít si připadám jako negramot, protože v dospívání mě za sexuální život vlastně nikdo nepřipravil. Naší generaci minula i vlna bravíček a dalších pramenů, ze kterých by bylo možné čerpat alespoň nějaké informace. A tak ve svých 48 letech zjišťuju, že jsem v podstatě sexuální mrzák. Obávám se vlastně i toho, že bych mohla přijímat, překvapují mě reakce mého těla, za které se vlastně asi i stydím. Za tělo i za ty reakce. Ale hlavně, a to je nejdůležitější, neumím dávat. Jsem na rozpacích a připadám si trapně, protože de facto neumím sáhnout na chlapa. No a obávám se, že by z toho mohl vzniknout problém. Dovoluji si vás jako odborníka s důvěrou požádat o odpověď na otázku, zdali jsem ztracený případ, nebo jestli pro mě ještě existuje nějaká možnost, jak si svůj sexuální život užít, abych dovedla nejen brát, ale bez toho stychu hlavně i dávat, což nyní vidím jako prioritu. Tak, to je dopis od Luby a já vždycky, když něco takového čtu, tak mě vlastně tak trošku bolí u srdce a jsem z toho smutná, protože zažívám i na svých kurzech umění potěšit muže často situace, kdy ženy vlastně, když projdou tím kurzem, tak vyjadřují takový jako moment toho prozření, že ježiš, co jsem si všechno mohla užívat, kdybych tohle věděla před 20, před 30 lety. Jak všechno mohlo být mnohem snadnější a jednodušší. Se kolikrát obáváme do té sexuální edukace vložit nějakou investici třeba času nebo financí nebo nějaké možná i odvahy, která je klíčová pro to, abyste přišli poprvé na kurz sexu a něco se začali učit. Ale když potom zjistíte, jak pestrý a úžasný svět vám to otevírá, ale nejenom v těch technikách, ale i v tom, že právě jste schopni si říct jo, o to, co potřebujeme v sexu, nebo jsme mnohem schopnější s partnerem komunikovat i to, co a jakým způsobem a s jakými pocity chceme dávat. Trochu si víc hrát, trošku víc zapojit i možná otevřenost a upřímnost a různé další formy sebevyjádření v té erotické komunikaci. Tak tohle všechno si myslím, že na lidi působí velmi intenzivně v momentě, kdy začnou čerpat jakékoliv další informace o sexualitě, které vlastně nemáme možnost získat jinde než zkušenostmi, pády a omyly v našich vztazích a ani jak jinak se jako v naší společnosti příliš nevzděláváme, pokud tedy se nepustíte do nějakých tantrických kurzů a podobných dalších věcí, které ne každému sedí. Takže abych vám, Lubo, odpověděla úplně upřímně, řada z mých klientek je ve věku 50+, řada z nich má
nechci říkat úplně stejné zkušenosti, ale má třeba za sebou období, kdy děti odešly z domova, kdy najednou se tak jako otevřeli světu a najednou by rády zase přijímali, dávali, vyměňovali si informace s partnery, s muži nebo někdy se ženami, které jsou pro ně atraktivní a se kterými chtějí sdílet svoji sexualitu. A najednou vlastně nevědí, jak na to. Najednou vlastně zjišťují, že třeba doba pokročila, svět se změnil, o spoustě věcí se dneska mluví otevřeněji, ale pořád je tady obrovské vakuum mezi tím, co se doopravdy učíme a jakým způsobem hovoříme a prosazujeme v praxi sexuální edukaci a o tom, o čem se jako píše, že to je normálně, že to lidi jako dělají. Jo. To je obrovská propast. Osobně si myslím, pokud máte chuť a vnitřní motivaci, tak nikdy nejste, alespoň z mého osobního pohledu, ztracený případ. Vždycky se s tím dá pracovat. Je samozřejmě řada kroků, které je potřeba udělat. Nebude to hned za pár hodin všechno, nebudete umět, protože těch dovedností je obrovské množství a můžete si vybrat z řady různých variant toho, co chcete se svým partnerem sdílet. Ale já se pokusím vám alespoň takový malý plán rozvoje navrhnout a to v naší plné verzi Sex Café, kterou najdete na www.sex-cafe.cz, tedy na našich stránkách, kde každý týden pravidelně ve čtvrtek uvolňujeme jedno video edukační, kde se snažím s vámi řešit nejenom tedy vaše dotazy, ale i vám zkusit dát pár tipů na rozvoj, ať už ve vztazích, nebo pokud jste sami, tak pro vaši individuální erotickou pouť. Takže na www.sex-cafe.cz najdete celé toto video i s plánem pro vás, Lubo, s jednotlivými kroky, které bych vám doporučila udělat pro to, abyste se trošku jako zlepšila a abyste získala sebevědomí v tom dávání. Ono tím, že získáte sebevědomí v dávání, to vám umožní zase lépe přijímat a ono se to celé takhle propojí. Tak tam můžete čerpat inspiraci z celé odpovědi. A pro vás ostatní mám informaci, že po registraci na tyto stránky získáte plný přístup na týden zdarma a za 99 Kč můžete čerpat informace od nás. Celé 2 měsíce, každý čtvrtek vám přijdou informace o novém videu, které jsme prezentovali na našich stránkách. Pokud se nechcete dívat dál, tak se s vámi budu těšit příští týden ve čtvrtek zase na viděnou. No a s vámi ostatními a Lubo hlavně s vámi si teď řekneme, co by bylo dobré udělat zrovna ve vaší situaci.